Dobrý den, pane profesore, moc děkuji, že jste dorazil, moc si toho vážíme, pro jaké chceš Česko, což bude taky jedna z otázek. Pan profesor, věřím, že ho nemusím představovat, pan profesor Jiří Beran, a dneska se budeme bavit o jaké chceš Česko a nejen, doufám, o covidu, ale spíš o životě, o hodnotách a o tom, co nás přesahuje. Dobrý večer, moc děkuji za pozvání vám. A jsem moc rád, že tady můžu být. Je to takové jakoby magické místo pro mě, protože ten důvod, proč jsem přijel, je vlastně kvůli tomu, že já jsem viděl vlastně váš příběh toho, jak jste dokázal něco. A já strašně miluju takovýhle lidi a to je první důvod. A druhý důvod, že moje druhá největší láska po manželce je čokoláda. Takže, fakt? Ano, takže takhle. Tak tam vám potom moc rád popovídám ještě, jaká čokoláda je ta zdravá a jaká je ta nezdravá. Protože v supermarketech, a to nechci si dělat teda reklamu. Já si nekupuju v supermarketech. Manželka má takový různý typy čokolád, který mě kupuje. To jsou takový úplně tenoulinký a s příchutěma různýma s kombinací, která by člověka normálně ani nenapadla. A tu čokoládu nejde v podstatě v ústech rozpustit, dáte si kousek a máte ho tam samozřejmě třeba 10-15 minut a užíváte si tu chuť. Tak takovýhle čokolády já mám rád čokolády připravený z tuku. Tak to děkujeme, tak to ještě popovídáme potom, to moc rád. My tady ještě navíc jsme třeba na takovém jako hodně magickém místě pod hradem, že jo, tady potom do té zatáčky, tam je socha pana prezidenta Masaryka, tady žil naproti Neruda, takže Jan Neruda, dům u Slunců. A my to tady máme hodně rádi třeba v létě, když si sednete, tady je zahrádka, teď tady nejezdí už žádný auta, dáte si skleničku červeného vína a jen tak jako v klidu rozjímáte. No. To je další věc, kterou já mám rád, si sednout se skleničkou červeného vína a jen tak rozjímat, přemýšlet o něčem a nebo si číst u toho knížku někde doma na gauči, to je úplně úžasný. A nebo zase v létě na sluníčku. No a já jsem se chtěl zeptat, protože samozřejmě jsem vás zaznamenal hodně v médiích, mluvil jste hodně o covidové situaci, opatřeních logicky, protože ta vaše profese, jste vlastně byl v armádě, že jo, původem, tam jste se naučil epidemiologii a další věci. Přesto říkal, že původně jste byl chirurg, chtěl být chirurg, že jo, někde jsem to slyšel. Chtěl jsem být chirurgem a už vlastně za studií a krátce po studiích jsem pořád docházel jakoby na různá chirurgická oddělení, kde jsem byl a snažil jsem se toho naučit jakoby víc a ta největší zkušenost byla, když jsem byl v Brně, tak tam je úrazová nemocnice v ulici Na Ponávce. Já nevím, jestli se to jmenuje ještě dneska Na Ponávce, tehdy to byla úrazová nemocnice Na Ponávce a tam já jsem chodil a snažil jsem se jakoby pomáhat nebo učit se a to mě jakoby strašně bavilo, ale nakonec jsem zůstal u tohoto oboru, především proto, že to pro mě znamenalo, že se budu moci vrátit nazpátek na akademickou půdu a já, nebo moje žena o mě říká, že je ve své podstatě jedno, co dělám, že prostě všechno se snažím dělat pořádně a i kdybych šel přehazovat písek, takže v tom jednou budu nejlepší. Takže já jsem šel dělat ten obor a prošel jsem si různý funkce, jak v akademické sféře, tak potom i ve fakultní nemocnici, ale samozřejmě posledních 20 let mám víceméně soukromou ordinaci a tam mě musí uživit a k tomu samozřejmě učím tady v Praze v Institutu postgraduálního vzdělávání ve zdravotnictví a vedu tam pracoviště tropické, cestovní medicíny a očkování a tam děláme kurzy o tom, jak člověka chránit před cestou a jak ho chránit po cestě a někam do tropů, subtropů nebo někam jinam. Třeba do Kolumbie, kde je dobrá čokoláda. Tam toho není potřeba tolik. To je pravda, že tam
oproti jiným, třeba v Africe někde, tak je to daleko horší. Ta ebola, nebo ebola to bylo jinde, ale tam je malárie. Chci se zeptat, ale tak teď jsem pochopil, že jste perfekcionista, je to i na vás vidět, o sportu určitě moc rád, když potom popovídáte. Jak třeba člověk, který je perfekcionista k sobě samému, je schopný potom se vyrovnávat s tím, když vlastně nevidí perfektní třeba zpracování jako toho vnějšího světa. Jak se dokážete vyrovnávat třeba s takovýma nepříjemnýma situacemi, když byste třeba chtěl něco udělat lépe, i víte, že by to pravděpodobně fungovalo, ale třeba ta většina vám říká, že to je špatně. Kde nacházíte jako tu vnitřní sílu? Tak já jsem si nikdy nemyslel, že jsem strašně velký perfekcionista, ale zjistil jsem, že vlastně celá řada mých spolupracovníků, kteří se mnou pracovali v té soukromé ordinace, se kterými jsem se potkával později, tak mi říkali, že to základní, co si odnesli, tak byla úcta k práci a systematičnost a perfekcionismus. A to mě strašně těší, protože já se pohybuju na poli mnoho let, na poli vývoje nových léků, nových vakcín a tam člověk musí být perfektní, tam se nedá nic ošálit, tam prostě všechno musí být absolutně přesně a musíte si vnitřně obhájit jakékoliv rozhodnutí. Člověk nesmí být nikdy na pochybách, nebo respektive vždycky ty pochyby musí vést k něčemu, aby člověk se rozhodl, že je to tak nebo onak. Ale jak já chápu ten vnější svět, no tak ten svět není perfektní a je to hezčí, protože je rozmanitý. Samozřejmě já chápu, že nic na světě nemůže být perfektní, ale zase za ty roky jsem se naučil, že vlastně všechno, co se má stát, tak se musí stát, já s tím nic neudělám, nebudu přetlačovat zeměkouli a prostě věci se tak mají stát a když věci nejsou perfektní, no tak se s tím prostě smířím, ale na druhou stranu to, co vidím strašně nerad, když vlastně je nějaké jakoby vědomé podcenění nějakých věcí, tak to mě potom mrzí, když to má třeba nějaké dalekosáhlé následky. Ale když člověk chce projít, je-li perfekcionista a chce projít tím životem, tak nezbývá nic jiného, než si pečlivě plánovat, pečlivě pracovat na jednotlivých detailech. Člověk prostě musí pracovat vždycky s detailem a nemůže si říct, tak tohle to nějak dopadne nebo to nedopadne. Takže neponechat věci náhodě? Neponechat věci náhodě, určitě. Ale na druhou stranu si nedělat velkou hlavu. Nedělat si z toho velkou hlavu, protože přeci jenom za ty roky já jsem byl mnohokrát v životě zklamán z toho, že se mně něco nepodařilo, ale nakonec já jsem zjistil, že ve své podstatě to bylo dobře, že se to tak mělo stát, protože buď mě to vyburcovalo k tomu, že jsem dosáhl něčeho jiného, a nebo prostě všechno, co se nepovede, se nesmí brát jako prohra, ale jako poučení. Poučení pro to, aby to člověk příště udělal líp. A pak ponaučení možná. Teď mi to někdo vysvětloval, že poučení už jsme byli ve škole xkrát, ale neponaučili jsme se. To je strašně zajímavé, ale vždycky jsem to taky říkal. No a ale vidím to a třeba my jsme podnikatelé, podnikáme 10 let, takže samozřejmě se stále učíme, ponaučujeme stále a už něco umíme. Ale když samozřejmě by někdo přišel a začal by říkat, ta čokoláda není mléčná, ale ta čokoláda je bílá a já bych věděl na základě mých zkušeností, že ta čokoláda je doopravdy mléčná, tak bych vlastně jako používal víc kritické myšlení. A já mám pocit, že v dnešní době, a to je jedno, jestli teď se budeme bavit se o nějaký vyhrocený situaci typu covid, nebo biznise nějaký věci, nebo ve sportu, ale že vlastně my označujeme slovem kritické myšlení úplně něco jiného, než co kritické myšlení je. Jako pro mě vlastně kritické myšlení zdravý selský rozum a já mám pocit, že ho tak trošku chvilkama ztrácíme. Určitě. Já si myslím, že zdravý selský rozum
je vlastně to nejdůležitější, čím člověk byl vybaven, co mu předali nějakým způsobem rodiče, co mu dali zkušenosti. A čím je člověk starší a chce-li používat selský rozum, tak určitě mu to v tom životě pomůže daleko více, lépe a orientovat. Dneska se všechno řídí podle rozsáhlých studií a pouček a myslím si, že často potom z toho uniká to podstatné. Člověk by měl vždycky jít po tom podstatném. A to zase, když se vrátím zpátky k tomu covidu, tak my v té epidemiologii vždycky pracujeme s nějakým konceptem příčiny a následku. A skutečně, když se podíváte na to, jak to pojímají všichni v Evropě, a já se vždycky si říkám, je to vůbec možný, že tou příčinou je virus a tím následkem je pozitivita nějakého člověka. Když to já v té epidemiologii vidím jako příčinu onemocnění a následek to, že ten člověk zemřel. Jestliže mám vydefinovaný na začátku ten základní princip, tak už se mi od toho odvíjí i to, jak se k tomu budu stavět, čili že musím předejít tomu, aby ten člověk nezemřel a nebude mě vůbec zajímat to, jestli je pozitivní nebo negativní. Tak. A to je potřeba, aby se ke všemu přistupovalo se selským rozumem. Já si myslím, že jsem ve svém životě používal velmi často ten selský rozum pro to, abych si rozhodl nějaké komplikované situace. Vy to určitě budete znát právě z toho podnikání, že v podnikání, notabene v nějakém novějším podnikání, jste na to sám. Nemáte možnost se moc poradit s někým a musíte jít tím, že si řeknete, tak tohleto asi je úplně špatná varianta, tohleto by možná byla dobrá, tahleta je taky dobrá a oproti téhleté variantě tahleta byla pro mě dražší, ale ve finále mě třeba přinese podstatně víc, anebo je to obráceně a člověk, když k tomu přistupuje tímto způsobem, tak určitě je to lepší. A to se dneska úplně vytratilo. Kritické myšlení je myšlení podle nějakých principů, které nám někdo diktuje a kde říká, že se nesmíme vyjadřovat takto o předcích, že se takto nesmíme vyjadřovat o Krištofu Kolumbovi, že se tak nemůžeme vyjadřovat o tom nebo o tom. A já si myslím, že je to jakoby obrovská škoda, ať se každý vyjadřuje k čemukoliv a jakkoliv. My jsme tak spíš taková korektnost, že jo? Hyperkorektnost. To jsou ty černoušci, 10 mají černoušků, už od Agáty Christy se nemůže jmenovat. No, já mám totiž k tomu selskému rozumu blízko. Já jsem vystudoval zemědělku tady s kameramanem, s Davidem, takže jsem šel hodně přes jídlo, přes ty samozřejmě procesy zemědělství. Viděl jsem, jakým způsobem se tam zpracovává živočišná rostlinná výroba. A vždycky mě vlastně připadlo to, jak jste vlastně říkal, že ty podstatné věci jsou ty důležité, to říká Jarda Dušek ve 4 dohodách, což se mi líbí, že vlastně vy jste definoval to na tu pozitivita, že jo, ale virus, pozitivita, a vy jste říkal, že to je nemoc a úmrtí, že jo. A mně to připadá, že tam to je vlastně ta přídavná věc, která vůbec není v tuhletu chvíli důležitá, ale my jsme si rozhodli tady jako většina, že to bude pro nás to základní podstatný a vlastně tam upínáme tu pozornost a potom se nám taky asi... Na to upínáme všechny síly, vydáváme na to miliardy a ty miliardy potom někde chybí. Samozřejmě, určitě. No a když teda to vezmu, není to možný, že vlastně ta vaše vlastně definice, která je pro mě úplně jasná, a abych ji taky takhle definoval, se nechce tak jakoby spodstatnit, protože lidi mají strach, protože přece jenom ten strach mluvit o té smrti tady je velikánský. Já samozřejmě nechci říkat, že jsem vyrovnanější mluvit o strachu, ale ta evropská civilizace o smrti mluví daleko méně díky tomu individualismu versus třeba ty východní nauky jako Indie, Čína. A není to možný tím, že my se bojíme vlastně tu smrt jako nějak tady zmiňovat? Určitě. Já si myslím, že evropská civilizace
si odsunula téma smrti někam daleko, kam nechce dohlédnout, někam do nějakého lůžkového zařízení, kde ten člověk zemře a jako skrýme je a vůbec nechce hovořit o tom, že prostě smrt je součást života a že vlastně asi nejkrásnější pro člověka je to, když může prožít krásný život a zemřít ho někde s rodinou a ne v nějakém zařízení, kde bude odstrčen a kde vlastně se dneska vydávají největší prostředky na ústavy sociální péče, kde ti lidé jsou na doléčovací ústavy a vlastně v tom východním pojetí je to úplně jinak. Tam ta rodina v mnoha generacích žije spolu, že žijí většinou v jednom domku, v jednom bydlení, kde ta starší generace pomáhá té mladší generaci vychovávat děti a zase potom všichni se postarají o tu starší generaci a to tady samozřejmě chybí, čili já to pozoruju v České republice, že raději si lidi pořizují domácí mazlíčky a jenom proto, že oni je poslechnou, kdežto s maminkou, s tatínkem nebo s dětmi by museli diskutovat. A to já bych řekl, že právě zase ta mezigenerační výměna názorů je nesmírně důležitá pro formování těch mladých lidí. Když dneska mladí lidi mají možnost diskutovat to, jak to tady vypadalo před 50-60 lety se svými prarodiči, když mají možnost si prohovořit o současných problémech se svými rodiči, tak si myslím, že je to úplně rozdílné. Mladí lidi mají pocit, že stát by měl povětšinou řadu věcí zařídit. Ty, co jsou starší, mají pocit, že by tam měl být větší individualismus a že by se člověk měl postarat sám o sebe. A postupem doby ty mladí lidi přicházejí na to, že ten koncept toho individualismu a postarání se sám o sebe, že je jakoby nesmírně důležitý, protože tomu člověku dává obrovskou nezávislost. Jakmile je závislý na mnoha věcech, tak už se nerozhoduje vlastně sám o sobě, rozhoduje se pod vlivem toho, že například je zaměstnán na té univerzitě, nebo dělá toto, nebo dostává sociální dávku tam nebo tam, tak už se potom rozhoduje. Čili já si myslím, že to je obrovská škoda Evropy v tom, že se snaží nějakým způsobem vymazat tu mezigenerační komunikaci a dělá to nechtěně. Dělá to nechtěně tím, že právě nabízí obrovské zázemí pro tu nejstarší generaci. Říká, odsuňte ji, oni se tam budou mít dobře, my jim vybudujeme krásné domky, ale my tím vlastně přicházíme o tu úžasnou komunikaci, o ty rady, o to všechno, co chceme zjistit, co bylo v tom předchozím životě. No mě to takový, mám husí kůži trošku z toho. Jak to? No, že to je, vím to, ale když to o tom mluvíte znova, tak je to silný, protože přece jenom indiáni, že jo, ve své době byli stařešinové a šamani, nebo ty stařešinové, ke kterým se šamani a náčelníci chodili radit. A když jsem měl podcastu Mnislava Zelenýho, etnologa, tak o tom povídal s velikou úctou k té komunitě. Samozřejmě každá má svoje, my asi nejsme schopni všecko pochopit, ale mě taky strašně mrzí, když třeba vidím nějakého korporátního manažera, který mu je třeba 55-60, skončí a nejen vlastně skončí celý jeho svět, protože celou vlastně tu jeho snahu vložil do toho jednoho bodu, jak jste to říkal, a vlastně potom najednou nemá nic. Že? A místo toho, aby obohacoval, já si vždycky vzpomínám na mého prastrýce, on dostal řád bílého lva, on byl v operaci Tungsten, což byl záložní jednotce antropoidů, parašutista, a on umíral v 90, byl v uranových dolech a komunisti mu nedali moc hezký život. A on byl vlastně velice vděčný a já jsem ho zažíval jednou za půl roku na 2-3 dny. A já doteďka vzpomínám na tu jeho sílu toho válečného veterána,
toho generálmajora, který nikdy nebrečel, jako že by říkal, já jsem byl zavřený a já jsem byl topič, 50 let mi to zničili, jo. A cítil jsem tu ohromnou sílu a to vlastně je pro mě, z čeho já žiju do teďka, co mi dává nějakou tu vnitřní integritu. A potom samozřejmě, když vidím vás, prostě, který můžete třeba, pokud máte vnuky nebo děti, tak vlastně můžete to předávat. A to je ten základ úplně všeho. Já si myslím, že je strašně dobrý, že se alespoň v posledních letech daleko víc hovoří o takovýchto vzdorech, jako byl váš dědeček, lidí, kteří byli skutečnými hrdiny, kteří se nebáli a nenechali se ničím zlomit, žádným režimem. A to si myslím, že je úžasný vzor pro současnou dobu, protože tím vzorem určitě není žádný filmový hrdina, ale člověk, který dokázal odejít mimo tu republiku, pomáhat ve válce. To si dneska nikdo nedokáže ani představit, jak těžká situace je, když existuje někde válka, kdy odcházíte ráno a nevíte, jestli se vrátíte živí a zdraví. A to já si myslím, že to jsou velmi silné příběhy a je jenom dobře, že se o nich takto hovoří, že tito lidé jsou vyznamenáváni u nás v České republice, že se na ně myslí a že alespoň 2 nebo 3 každý rok z těchto lidí jsou ukazováni světu, protože se na ně zapomnělo a v té komunisti na ně myslet vůbec nechtěli. A za těch posledních 30 let je vlastně ta společnost se vyvíjí tak dramaticky rychle, že se vlastně nemá čas ani zastavit, všechno se zrychluje a uvědomit si, tak pozor, tohle to jsou naše hodnoty, to jsou naše vzory, těch bychom si měli vážit, a tak bychom se měli chovat i v tom dnešním světě. A s těmi manažery, kteří pracují v té korporaci, tak já si myslím, že řada z nich si to uvědomuje a snaží se vlastně odejít relativně brzy ještě z těch velkých firm a zkusit si něco sami, jestli něco dokážou nebo ne. Ale pravda je ta, určitě mi to potvrdíte, že vlastně dělat nějaký biznesový projekt s něčím úplně novým je něco úplně jiného, než být v korporátu, kde je to svázáno předpisy, mnoha věcmi a tady je člověk daleko flexibilnější, ale zase na to úplně sám a to bych řekl, že je velmi těžké a všechny rozhodnutí jsou jenom na vás. Nemáte možnost se za nikoho schovat. Já ještě k tomu mám jednu myšlenku a to je, já samozřejmě už jsem v předdůchodovém věku a od svých 50 let, možná ještě o něco dřív, jsem každému říkal takovou větu, kterou mi řekl můj kamarád a to je to, že vlastně řada lidí říká, až budu v důchodu, udělám to a to a to. A já vždycky říkám, podle toho Vladimíra říkám, důchod není o věku, důchod je o rozhodnutí. Dělejme věci, které chceme dělat a budeme šťastní, protože si je užijeme daleko víc v dřívějším věku. Pokud to jde, tak prostě opustíme práci, která nás nebaví a půjdeme dělat to, co nás baví. Pokud víme, že nás to nějakým způsobem uživí, člověk musí mít cíl a za tím cílem jít a snažit se ho dosáhnout. Tak důchod není o věku, to rozhodnutí. Je pravda, že spousta lidí říká, až budu mít čas na čtení, až budu v důchodu a takový, že jo, do té doby se nevzdělají. Jak je vlastně, kde jste přišel jako k tomu poznání, protože vy máte to cestování a ty tropy a tak. Taky jste hodně cestoval? Asi jste byl různě na tom východu v Číně a tak dále. Nebo kde jste vlastně našel? Já bych řekl, že asi nejvíc v Thajsku a Malajsii, kde jsem za posledních 17 nebo 18 let žil kumulativně skoro 8 let. Takže já samozřejmě
jakoby plně chápu tu východní filozofii různých náboženství, ale samozřejmě, že si to vždycky beru sám pro sebe, dává mě to možná takový jakoby vnitřní klid větší, možná, že to vede k tomu, že vlastně jsem byl schopný daleko lépe akceptovat, že to, co se mi stane špatného, je ve své podstatě dobré. A tak jo, já si myslím, že ty pobyty v těch tropických oblastech měly pro mě jako celou řadu pozitivních momentů, nejenom z té komunikace s místními lidmi, ale především, že já jsem za ty roky tam poznal celou řadu lidí z různých států, z Velké Británie, z Německa, se kterými jsem se přátelím se dodnes a jsou to věci, kdy vlastně vám stačí pár vět a smějete se. Takže tohleto já mám moc rád a musím říct, že zase ve chvíli, kdy člověk cestuje, a musím říct, aby mladí lidi cestovali, dneska už to bude daleko komplikovanější, tak je to vlastně, jakmile vycestujete za tu Českou dolinu, tak zjistíte, že se o Česku v novinách skoro vůbec nepíše a pokud si nenakliknete české weby, tak nevíte, co se děje a úplně vás překvapí, co se děje a ty myšlenky ve světě jsou úplně jiné. Takže to, co se odehrává tady, tak nesmíme brát zase tak vážně. Vidíte? Já jsem taky hodně cestoval, jsem žil třeba 4 roky v Číně právě, ale to s rodiči ještě. Proto jsem měl jsem takový pocit, jako byste měl takovou tu auru a ten přístup toho, že vlastně i z těch povídání, které jsem s váma poslouchal, tak jsem říkal sám sobě, já bych se třeba zachoval, kdyby někdo řekl, že když já něco řeknu, tak to je špatně, tak jak bych se s tím vyrovnával, tak mi to přišlo takovým tím východním přístupem, že dobře, jako víte, že jste součást celku a že ne úplně všechno můžete ovlivnit. Proto jsem vlastně na to chtěl, jsem chtěl zjistit proč a jak. No a kromě toho teda jsem pochopil, že vínko, být na sluníčku, sedět někde krásně se jako uklidnit jako a sport, to je vaše hodně silná asi láska, ne? Jsem pochopil, kromě manželky. A manželka taky. Já vlastně jakoby od dětství, že jo, tak za nás, když jsem chodil do základní školy, tak ve své podstatě tam byly pořád kroužky atletiky, takže my jsme všichni chodili do kroužku atletiky a tehdy se to jmenovalo příšerně čtyřboj přátelství a to byl sprint, dálka, výška, hod kriketovým míčkem. Nicméně, že jo, dalo vám to jakoby nějakou znalost toho pohybu. Já jsem si k tomu potom přidal basketbal a po té základní škole při gymnáziu jsem hrál ten basket ještě v Brně. A když jsem byl na fakultě v Hradci, tak jsem tam vlastně pak už začal hrát jenom takovou tu městskou ligu, co se hraje v každém větším městě. Jeden den v týdnu máte trénink a jeden den v týdnu máte zápas. A to bylo moc hezké, já jsem to hrál mnoho let a pak jsem přišel na to, že je lepší jezdit na kole a běhat, ale já jsem ještě paralelně, to mě bylo možná 15 let, já jsem miloval strašně lyžování a už v těch 15 jsem si udělal kurz instruktora lyžování a zkoušel jsem pomáhat učit děti lyžovat a když jsem byl na fakultě, tak v Hradci Králové tam se konaly vždycky sobotní zájezdy s dětmi do Deštného, kde se učili lyžovat a já jsem si tím, myslím si, že jsem dostával za sobotu 100 korun, já jsem si tím přivydělával, takže jsem jezdil s dětmi
co by instruktor lyžování a pak po revoluci samozřejmě to bylo úplně úžasný, když člověk najednou mohl do Francie, mohl do 3 údolí a krásně si zalyžovat. To bylo najednou úplně něco jiného. Úplně něco jiného, že jo, tak že člověk za toho komunismu to viděl v tom Špindlu, ve Špindlerově mlýně, kde prostě byly 2 nebo 3 kotvy a tam mohl někdo jezdit zvláštní uličkou a ostatní stáli ve frontě a sjeli to 4krát za den, no tak to samozřejmě dneska je zase úplně někde jinde. To už je jiná technika. Ale já jsem vlastně opustil to lyžování a začal jsem se věnovat víc tomu kolu. Jsme měli takovou skupinu přátel, kde byl servisní technik na kotle, právník, prodejce aut a krásnou skupinu a jezdili jsme 2krát týdně na kole a pak se to nějak jakoby rozpadlo a já jsem si říkal, co budu dělat a když jsem byl nejvíc na Phuketu, jsem viděl, že vlastně se dá pěkně sportovat, protože tam v té době byly triatlonové závody, které jsou vlastně takovým jakoby otevřeným mistrovstvím té Asie a kde dokonce jako světové hvězdy tam běhávaly. Tak to jsou takový ty Ironmani, který si jdou zaběhat triatlon, ne? Tak. A já jsem tam viděl člověka, myslím, že je 10násobný mistr Evropy, Jürgen Zach, který tam učil mladé zájemce, jak to vlastně dělá ten triatlon a tam, kde já jsem žil, tak vlastně oni běhali vždycky po té ulici. Já jsem si říkal, já to jednou zkusím, že jo, a tak jsem začal běhat a běhal jsem a oni mě potom začali po několika letech velmi pozitivně vnímat a říkali mě, že jsem takový inventář, jo, každý mě rozeznával do dálky, protože já jsem každý rok měl stejný typ trička, buď bylo oranžové, anebo bylo žluté, nebo reflexní. A tak to mě hodně motorek, že ono je potřeba být reflexní. Jo, to určitě. Takže já jsem tam začal běhat a pak se ke mně přidala moje manželka, no a ta vlastně dneska běhá ještě víc nežli já, běhá podstatně rychleji, ale o to je to lepší, protože my máme takový 10kilometrový okruh, kousíček od domu a já vždycky vybíhám o pár minut dřív, ona mě v půlce doběhne, předběhne, vrátí se pro mě a zase, takže ona naběhá asi 11 kilometrů, já 10, ale máme to prima zábavu, vždycky si plácneme nakonec a řekneme si, tak jsme to zase dokázali. Takže rádi takhle chodíme a je to dobře, když 2 lidi, kteří žijou ve vztahu desítky let, mohou mít nějakou aktivitu, která je pořád stahuje dohromady. Je to hezké. To je vtipný, já vidím zase simulatu, já jsem chodil na sportovní gymnázium v Přípotoční a hrál jsem tam basketbal celou střední školu a pak jsem taky skončil a hrál jsem jednou týdně s jedním tréninkem pražskou soutěž. No, basketbal je ale krásná hra, já vždycky říkám, že basketbal můžou hrát jenom chytrý kluci a holky, jo, protože tam je potřeba přemýšlet, vidět dopředu a přemýšlet. A nebo být velice atletický, ale to už je spíš pro černochy, kteří mají velice silný atletický základ, že jo. Jako teď se mi líbí koukat na Luku Dončiče, což je Slovinec, nevím, jestli jste ho viděl, někdy dejte si na YouTube. Luka Dončič. On ve 18 vyhrál, nebo dostal MVP za evropského hráče z Realem Madrid, což určitě Real Madrid znáte jako tým. No a někdy v 18 nebo 19 šel do NBA a už asi mezi 10 nejlepšíma hráčema, ale tako ta inteligence při to IQ je neuvěřitelný. Takže to se podívejte. Je neuvěřitelný, jako Larry Bird, určitě znáte Larry Birda. Tak ho spojují ještě s nějakýma, s Magicem Johnsonem, ale nevím, tak krásný. Určitě. Taky jsem začal teda běhat a zrovna u toho běhání, třeba znám Davida Vencla, který je otužilec, hodně
se snaží propagovat Wim Hofa, že jo, teď podplaval těch 80 metrů pod ledovou korou a vlastně teď jako jsou ty různý biohackingy a všichni jako nazývají věci jako dýchání a tak jako hodně honosně. Ale mně připadá, že jak jste mluvil o takový tý preventivní, nebo vy říkáte té péči před tím, než ten covid člověk vlastně dostane, nebo jakoukoliv nemoc, tak to jsou základní věci jako běhání, ne, otužování. Vlastně určitě. To je tak jako vlastně co ještě doporučit lidem, aby teda opravdu zvýšili tu svoji imunitu? Tak já si myslím, že právě nejlepší je dělat nějaký sport a hlavně při tom sportu je úžasné to, že se hluboce prodýchávají po delší dobu ty dýchací cesty, když se používá dýchání nosem, dýchání ústy, tak vlastně to vede k tomu, že studený vzduch nebo horký vzduch se dostává na ty dýchací cesty. Ty dýchací cesty mají určitou teplotu a oni na to reagují větší produkcí toho hlenu a tím pádem v tom hlenu je celá řada nespecifických působků, které ale fungují velmi efektivně. Čili člověk, který sportuje a má tu hlenovou vrstvu velmi dobrou, tak si významně snižuje množství virů, kteří se dostanou přes tu hlenovou vrstvu k těm buňkám a potom dál do těla. A to ale možná lidi nemají rádi mluvit o hlenu, že jo? Hlen nezní tak hezky. No, tak, že jo, ale tak dobře, je to obranná vrstvička, že jo, na dýchacích cestách a tím k tomu se dá dojít určitě sportem, určitě otužováním, protože tím zase měníme tu teplotu, třeba sauna, pára a velmi dobré je i to, že člověk, pokud má tu možnost a třeba je někde u moře, tak pokud možno co nejvíc chodit podél toho moře a dýchat ten slaný vzduch, protože to nesmírně pomůže. To jsou to stimulátory vlastně té nespecifické imunitní odpovědi na dýchacích cestách, které se tak potom stávají tou 24hodinovou bezplatnou rouškou, kterou ten člověk má, tím si sníží velmi významně infekční dávku a pokud si snížíte infekční dávku, tak samozřejmě tím pádem člověk má to onemocnění velmi mírné. To proto teda se potom vytváří takový ten hlen, jak člověk potřebuje jako vychrchlávat nebo plivat při sportu, asi, že se mu to jako to, ale on se tím obnovuje. Vlastně on teda obnovuje tu vrstvu tam vlastně. Ale chtěl jsem se ptat, já třeba osobně, pro mě to bylo pekelný nosit roušky, samozřejmě když jdu někam, tak respektuju nařízení a připadá mi to, že někde to smysl má. Ale pro mě vlastně, který rád dýchá hluboce, když jsem měl někde sedět hodinu, 2 s tou rouškou a ta rouška ještě dobrá, ale s tím respirátorem, tak vlastně vy omezíte přísun vzduchu. A přece vzduch je ta nejdůležitější věc, je dýchání. Tak jakým způsobem vlastně jako třeba, já nevím, lékaři, nebo já nevím, asi jste nějaký studie třeba viděl, ale když omezíme vzduch, tak přece snížíme automaticky imunitu toho těla, ne? Určitě. To je evidentní a stačí se podívat na děti, které nechodily do školy nebo chodily do školy s rouškama, respirátorama, takže to je krásně vidět, že u nich vlastně s novou sezónou akutních respiračních virových nákaz se objevila celá řada nových onemocnění, které nebyly ani covidem, ale byly to ty běžné respirační nákazy, kterých bylo podstatně víc. A to souvisí s tím, že ty děti málo sportovaly, nebyly v kolektivech, čili to není čistý vzduch, ale je to výměna těch mikroorganismů a museli nosit ochranu dýchacích cest a to všechno jsou vlastně negativní vlivy. Proto já si myslím, že tam, kde to jde, volně po ulici, tak jsem považoval v jakoukoliv dobu za naprosto zbytečné, abych se dusil v respirátoru. Respektuju to tam, kde je hromadná doprava a musím jet půl hodiny, 3/4 hodiny, tak určitě to má smysl
ale když jsme na začátku té epidemie se vypočítávalo, když člověk běží, za sebou vytváří 15 metrů mrak, ve kterým jsou viry, tak to mně připadlo úplně zvrácený a chodil jsem teda do lesa bez roušky a bez respirátoru jsem běhal, se přiznám. Bylo to zakázaný. Tak já taky. A to je zakázaný, ne? To bylo v tom Pupendu, ne? Jak tam chodil ten... A to je zakázaný, tady ta hudba. Chtěl jsem se vás zeptat ještě. Samozřejmě ty studie a tak. Já jsem z lékařské rodiny, moje máma je lékařka, moje sestra je lékařka v Jirsku, teď teda zrovna pobývá. Obě dvě samozřejmě vyznávají jako přímo očkování. Já vlastně respektuju jakékoliv rozhodnutí, spíš třeba mě vlastně překvapilo teď nedávno, že se vlastně teda už říká, ty očkování vlastně taky můžou přenášet, protože původně to bylo komunikováno úplně jinak, že jo. Třeba je vám nějaký stát nebo nějaká studie, protože teď jsem vlastně někde slyšel, že vědecká studie je jenom jedna a ty ostatní jsou špatný. Je třeba nějaký ten jako směr, který vám je nejbližší třeba tomu vašemu nastavení, kde se vám to líbí, že to udělali nejlíp? Myslím si, že to Švédsko a Velká Británie to odpovídá tomu přibližně, jak bych si to představoval já. Určitě jako na začátku se předpokládalo, že ty vakcíny budou spolehlivě chránit vůči vzniku onemocnění a to se ukázalo vzhledem k přibývajícím antigenním variantám jako naprosto liché a proto já v tuto chvíli nechápu, že někdo tedy pořád trvá na tom, že chce vytvořit kolektivní imunitu s vakcínou, kde to mohou samozřejmě přenášet dál. A to, že je možné to přenášet dál, tak vlastně tím nejvíc medializovaným případem byl právě ten let do Tokia těch sportovců, kde vlastně jeden z těch sportovců byl očkován a i přesto onemocněl a měl vysokou virovou nálož, čili to ukazovalo na to, že vlastně ten člověk, který je očkován, tak u něj to onemocnění musí vzniknout u každého člověka, který je očkován, protože ta vakcína se aplikuje do svalu, vytváří imunitní odpověď v těle, ale nevytvoří ji na sliznici. Čili ten člověk musí alespoň slizniční formu toho onemocnění prodělat. Co se mně líbí, nebo co by se mně líbilo nejvíc, by bylo to, když bychom si přestali hrát na to, že tady budeme po ulicích honit zdraví lidi a neustále nějakým způsobem testovat a kdybychom se tedy zaměřili na to, že když má někdo příznaky, tak ho velmi brzy otestujeme. Dneska máte seniory, u kterých potřebujeme vědět, že jsou nemocní a oni čekají 3-4 dny v řadě na to, než se na ně dostane test. Čili v prvé řadě je potřeba, aby se testovali jenom lidi, kteří mají nějaké příznaky. Co se týče aby byl největší zaměření právě na tu seniorní populaci, protože seniorní populace se nakazí většinou v rodině a většinou to přenáší dál ke svým přátelům. Pak co se týče dětí, tak mně se strašně líbí to, s čím tady vlastně přišly hygieničky v Praze nebo epidemioložky, paní doktorka Jágrová, paní doktorka Marešová, to se mně strašně líbí jako koncept, který vychází z toho britského state to test, což ve své podstatě znamená to, že vlastně dokud ten člověk není pozitivně testován, tak pořád chodí do školy. Ten koncept je postaven na tom, že vlastně pokud ve třídě má dítě příznaky, jak se otestuje, je-li pozitivní, zůstane doma. Jeho spolužák z lavice předtím a zatím, nebo jeho kamarád, který s ním ale nesedí, tak jsou druhý den ráno testováni po dobu dalších 5 dnů před vstupem do školy, jsou-li negativní, jdou do školy. Nedělá se z toho žádná velká věda, nezůstává 30 dětí doma,
doma. A to si myslím, že je zase jakoby velmi dobrý koncept, který by napomohl tomu, že by se nevydávaly zbytečně peníze za plané testování a že by to testování bylo tímto způsobem velmi cílené. Takže pro mě velkým vzorem je určitě Velká Británie a Švédsko a třeba roušky a respirátory, kromě možná hromadné dopravy, bych nechal jenom na těch lidech. Kdo se chce chránit, ať se chrání, kdo se nechce chránit, ať se nechrání. Ale to nejklíčovější, co je potřeba udělat, a to tady zatím jakoby moc nefunguje, je ta přednemocniční péče. Přednemocniční péče musí být, protože máme perfektně udělané otestování lidí a pak, když se ten člověk dostane do nemocnice, tak v té nemocnici s ním udělají úplné zázraky. Česká republika se vymyká mezi ostatními státy, které jsou okolo nás v tom, že dokáže z těch lidí, kteří přijdou do nemocnice, zachránit vůbec nejvíc. A to o 40%. Ale problém je v tom, že vlastně nikdo neřekne těm lidem, kteří jsou pozitivní po testu a zvlášť těm, kteří jsou starší 60 let, bez ohledu na to, jestli je očkován nebo ne, že vlastně mohou přijít 3 komplikace. Potlačení bílých krvinek nebo snížení počtu bílých krvinek, změna koagulace té krve a v poslední řadě prostě zápal plic. A na to je, pokud se na to myslí, pokud se aspoň empiricky tedy dávají léky, myslím si, že se to může stát, proto ten lék dám, tak se dá zachránit velké množství lidí, kteří by pak proudili do nemocnice. To je nejdůležitější, co se musí udělat. Mně to zní tak jako krásně jednoduše, jako kdybychom doopravdy se věnovali té skupině, nějak doopravdy chtěním a informací, hlavně edukací, protože tam je strašně špatná edukace. A když potom toho starého člověka, kterýho zase v uvozovkách odsunete a on tam už žije třeba odsunutý nejenom domově, ale třeba doma, že jo, a vy ho navštěvujete jednou za týden, tak je jasný, že on třeba vůbec nevnímá ty základní věci a ani nemá informace, spíš poslouchá seriály nebo kouká. Tak, určitě. Já jsem tady k tomu ještě vlastně něco měl, ale úplně mi to vypadlo s tou, ještě rychle třeba, ona by stačila i nějaká alternativa, že jo? Jako já vím, že jste zmiňoval, když jsem tak ještě poslouchal nějaké vaše povídání, že existují i léky různý, které by tomu mohly pomoct, třeba asi nějaký vitamíny nebo Bčko, Cčko, ale i nějaký další. Ale když ono by stačilo, já teda nevím, třeba za mě, třeba začít nějakými čaji, zázvorovými bylinkami, jenom třeba aspoň trošku, jako tu imunitu zvýšit a potom se nechat informovat od toho profesionála, že? Tak určitě, já bych řekl, že všeobecně to posilování imunity, ať už by to bylo sportem, pohybem nebo čaji, zázvorem a podobně, no tak to samozřejmě napomůže tomu imunitnímu trošku tomu imunitnímu systému, ale já vždycky říkám, každá troška v každém segmentu toho imunitního systému je nesmírně ve finále důležitá v tom, že ten virus nemá až tak velkou šanci na to, aby vlastně toho člověka okupoval do každé tkáně, do každého konečku prstu a já nevím. A teď se to řekl hezky, protože vlastně, když se ten vir dostane jenom do části těla, tak se má vlastně možnost ten zbytek toho těla nějak zase bránit a vzdorovat tomu a přežít to, že? Určitě. Ne, já se tomu nechci smát, protože mě to jenom, jako, já mám rád slovo fascinující, že občas vlastně mi připadá fascinující, že některé věci by se asi daly dělat jednoduše, ale zatím to neumíme asi. Jako já si myslím, že to umíme, ale že vy už jste tady jednou zmínil, že na všechno existují studie dneska. Když si vezmete odbornou literaturu a řeknete si nějakou myšlenku, tak v tu chvíli najdete 10 studií, které vám ji potvrdí. A když budete chtít být objektivní, tak najdete 10 studií, které vám ji vyvrátí. Čili dneska je velmi těžké pracovat s nějakými informacemi, protože ten svět je tak rozpolcen, že najdete všechno pro a samozřejmě všechno proti a najdete to v odborné literatuře. A i pro člověka, který místo standardního kritického myšlení používá selský rozum, je určitě velmi těžké se v tom zorientovat, pokud
ještě navíc jsou to specifické věci, kde jsou popisovány jednotlivosti v imunitním systému, jak je to nesmírně komplikované. No ale pořád si myslím, ze všeho nejdůležitější je být pozitivně laděn. Jo? Já si myslím, že to hraje obrovskou roli v tom, aby člověk mohl se s jakoukoliv infekcí velmi dobře vyrovnat. Ze všeho nejhorší je odevzdanost a obrovský strach, protože jsem pořád přesvědčen o tom, že ty nemocnice jsou schopny udělat hodně a pro ty lidi, kteří jsou v nějaké rizikové skupině, starší 60 let s nějakými chronickými onemocněními, tak pořád tady máme to, co všichni říkají, že chtějí být léčeni jako prezident Trump, čili to je pořád léčba, která je dostupná tady pro ty lidi a která znamená ve víc jak v 95%, že to onemocnění proběhne jenom velmi, velmi lehce. Nemáte rád třeba, já tady mám napsaný pozitivní přístup, jo? To taky na mě takhle, to je ještě předtím, než jste přišel, to je až potom. Takový verichovský humor by vůbec nebyl na škodu, trošku sarkazmu, to taky nevadí, ale... Kroupy k jídlu, krupesen. Jo. Známe. No, tak je potřeba doufejme, že myšlení má budoucnost. Já si myslím, že to pozitivní myšlení je nesmírně důležitý, protože ovlivňuje imunitní systém, nastavení těch ostatních orgánů a systémů toho těla a s tím pozitivním myšlením je možné dosáhnout daleko lepšího výsledku určitě. Takže pozitivní myšlení je důležité. A jak si ho teda dodáváte? Já vím, že jste říkal sport, cestování, východní nauky, když jako nejste jako asi věřící ve východní naukách, ale líbí se vám to chápat, vínečko, sezení, sluníčko, ale když se dostanete doopravdy dolů, tak co vás jako tak, protože třeba každý máme nějaký rituál, ty rituály už se ztratily, ale každý něco máme. Co uděláte pro to, abyste teda měl, abyste byl v té radosti a v humoru? Tak nevím, pro mě největší relaxací je pomáhat manželce s nemovitostmi a musím říct, že když jsem úplně dole, tak se jdu podívat, co některý řemeslník vytváří. A protože ona má samé dobré řemeslníky, tak já se jdu podívat, jak vlastně během velmi krátké doby obkladač má něco obloženého a to se mi strašně líbí, je vidět kus krásné práce a vždycky si řeknu, tak to, co dělám já, není skoro vůbec vidět a pokud to bude vidět, tak to bude vidět třeba až za pár let a tohle to je vždycky něco, co mě jakoby strašně pozitivně naladí. Musím říct, že relaxace u jakékoliv fyzické práce je další věc, která mě baví a je to jedno, jestli je to práce na zahradě nebo prostě fyzická práce je taky důležitá. No a třetí je vlastně asi pro tu relaxaci je důležitý komunikovat. Jakmile člověk má nějaký vnitřní problém, vnitřní strach, tak je dobré mít vedle sebe partnera, kterému to můžete říct a on řekne, tak já to vidím stejně, nebo tato obava je zbytečná, je lichá, podívej se na to tak, podívej se na to tak. Takže pokud máte vedle sebe takového partnera, tak je to úplně úžasné a je dobré prostě o věcech mluvit. Nevyřčený problém je pořád problém. Že? Takže to jsou asi moje tři techniky, které mám a které se snažím nějakým způsobem používat. Hezký. Protože mě tady vlastně chybí diskuze v té společnosti, ale je pravda, že samozřejmě na té vnitřní úrovni to, co můžeme my ovlivnit, tak je to nádherná technika, která doopravdy může jednoduše vyřešit nějaké naše vnitřní trauma nebo něco, co máme v sobě, nějakou bolest. Tak to víte, já jsem v dnešní době člověk, který je vlastně,
řekněme, těmi hlavními médii označován za nějakého dezinformátora a musím říct, že já to asi ani tolik nevnímám, protože já nefunguji na žádných sociálních sítích. Nikdy jsem se k tomu nedostal, ale mý synové mi to říkají. Vždycky říkají, tati, podívej, tam napsali to a měl by se zbránit. A já říkám, ale vůbec nemá cenu. Jakmile se člověk začne bránit, tak to povede jenom k tomu, že vlastně přiléváte olej do ohně. Takže já tohleto nějakým způsobem se snažím pominout a snažím se o to víc být v rodině a to mě nesmírně pomáhá. V té společnosti je nás už dneska jakoby daleko víc, než to bylo před rokem. Lidi, kteří se nějakým způsobem probouzejí a říkají, tak přeci jenom my máme dojem, že tady to jde už chvilku někde za hranou a je potřeba o věcech dál diskutovat, ale ta diskuse se zatím intenzivně mezi oběma tábory nevede a spíš to vede k tomu, že se pořád ty pozice polarizují, ale je to škoda. Je to škoda. Právě proto i tady jsme, aby jsme více snažili harmonizovat i v podstatě tu společnost, protože to je další otázka teda. A to je vlastně, kdo byl váš největší vzor a co je vlastně teda pro vás díky tomu vzoru taková jako největší hodnota, kterou třeba jako máte nejradši, kterou byste vyžadoval až a která vám na druhou stranu vlastně chybí, nebo vlastně možná to je na stejno. Tak já musím říct, že já si myslím, že jsem neměl nikdy žádný jeden vzor. Já jsem měl obrovské štěstí na to, že kam jsem přišel pracovat, tak jsem měl úžasný šéfy, ať už to byl profesor Špliňo, docent Dostál, profesor Horáček, profesor Ticháček, bývalý ředitel Státního zdravotního ústavu, profesor Sherry. Myslím si, že naposledy ve výzkumu pan profesor Zadák, to byli úžasní lidé s nadhledem. A ty vždycky, nebo jejich heslo bylo Jirko, nás zajímají výsledky. Jo. Takže já jsem měl ve všem relativně volnou ruku a oni pro mě v tu danou životní etapu byli mým vzorem. Takže to bylo úplně úžasné, protože mě nekladly žádné překážky a vždycky jsem přišel s nějakou myšlenkou, buď na výzkum nebo na něco, oni řekli, jak dobře, uděláme to, zkusíme požádat o peníze jsme získali, udělali jsme nějaký projekt a vlastně já jsem se potom naučil to, že díky tomu, že můžu komunikovat s takovýmito lidmi, se svými učiteli, že můžu dělat výzkum, který mě zajímá, tak jsem najednou byl vtažen daleko hlouběji do té problematiky a o to lépe se mě to přednášelo studentům a ty studenti byli daleko raději, protože jsem to dokázal nějakým způsobem okořenit, přinést nějaký úplný novinky, něco, co jim vysvětlovalo doposud nepoznané, tak musím říct, že žádný jeden vzor jako takový nemám, ale na své cestě jsem potkal úžasné muže, úžasné profesory, kteří mě nesmírně formovali a za to jsem jim vděčen, ačkoliv někteří už z nich nežijí. To je krásný. Ještě potkáte lidi s přesahem, s nadhledem. No. A když jich potkáte několik za sebou, ještě za sebou, tak to je úplně úžasný. To jako určitě. Takže to já jsem v tom měl obrovskou výhodu. Já jsem nikdy nebyl člověk, který trpěl tím, že by si na něj šéf zasedl nebo něco takového. Já jsem vždycky měl volnou ruku, ale ono je to také tím, že každý velmi brzy poznal, že jsem nesmírně pracovitý a precizní člověk, který, když oni zase mě zadali úkol, tak si mohli být 100% jistí, že jsem jim přines ten úkol
a třeba ještě jeden navíc zpracovaný, že to bylo dobře. To je velký plus. Jako myslím si, že v podnikání takový lidi se musí platit zlatem a určitě i v dalších oblastech lidské tvorby. Já si myslím, že bych řekl, spolehlivost a loajalita se dneska jakoby dost vytrácí a je to obrovská škoda, protože to zase rozděluje lidi na různé na barikádách, na jednu, na druhou stranu a člověk by si měl říct, tak dobrá, jdu dělat tuto práci, třeba si myslím, že vnitřně na 100% to není to, co bych chtěl já, ale zkusím tomu dát maximum a uvidím, jestli ten výsledek bude tomu odpovídat a jestli mě třeba vnitřně nepřekoná v tom, že jsem chtěl být chirurgem a dělal jsem epidemiologa a našel jsem se v tom a strašně mě to bavilo a bavilo mě to, když jsem viděl klinické aspekty na klinice infekčních nemocí, tak to všechno vám potom řekne, tak dobrý, stojí to za to zkusit, překonat ten vnitřní odpor, mít nějakou loajalitu a pomoci tomu oboru nebo to, co chci dělat. Mě vlastně vždycky věda evokovala to, že všichni ty vědci a ti učení lidé, samozřejmě profesoři jako vy, takže koukají na věci z různých pohledů. Vlastně koukají na pravdu z různých pohledů, vy jste to předtím zmiňoval. Když chci, tak najdu 10 studií, které potvrdí moji teorii, a když nechci, tak najdu další 10 teorií, které to vyvrátí. A nechybí to trošku teď v té společnosti? Jako ta diskuze o těch... Diskuse, určitě chybí diskuse a chybí především to, co já vidím, že vlastně je to pozorováno v té medicíně posledních 20 let, ale i mimo medicínu, že vlastně se takový obecný náhled začíná měnit na velmi úzký pohled, který se vydává za ten komplexní náhled. A celá řada těch kolegů, mých profesorů vlastně rezignovala na to, že by jednotlivosti, a to už nemluvím jakoby o covidu, jednotlivosti z výzkumu, že by se snažili zobecňovat na to, aby řekli, dobře, PCR testy jsme neměli před 20 lety, je to dobrý výdobytek, ale musíme si říct, že proto, abychom viděli, jestli člověk je infekční, je daleko lepší dělat antigenní testy a dále tyhle ty věci ještě dál zobecňovat. Čili chybí mě diskuse a chybí mě zobecňování těch poznatků, které jsme získali třeba u jiných, když to stáhnu tady, zase u jiných akutních respiračních virových onemocnění, abychom to mohli aplikovat tady. Takže diskuse a zobecňování. A to si myslím, že by mělo být atributem lidí, kteří chtějí učit a kteří dělají vědeckou práci. To by měli dělat. Ty poznatky, které nasály do sebe, musí mít přesah do jiných oborů. To vnímám úplně stejně a vlastně jako laik, samozřejmě jako nevzdělaný inženýr oproti profesorům a docentům. Já bych řekl, že to není věcí jakoby toho, že ale já si myslím, že vlastně každý člověk notabene vysokoškolsky vzdělaný člověk, který musel napsat aspoň jednu, ne-li 2 práce, a se musel naučit částečně přemýšlet kriticky a musí být schopen diskutovat problém. A protože to, ať vezmeme jakoukoliv práci, tak ať už je to vědecká práce, publikace nebo něco, kořením všeho je diskuse. Pokud tam máte dobře udělanou diskusi, pokud se proberou jednotlivé aspekty, tak samozřejmě, a to chybí v tom životě. My nediskutujeme. Disputace, že jo? Jako v Tibetu. Tam ani nemluví, tam jenom naznačují. Disputovat a umět vlastně využít i náznaky. No. No, ale vlastně potom se dostáváte k tomu, že doopravdy, že vlastně chcete třeba něco, protože kladením otázek a čím kvalitnější otázky kladete, tím kvalitnější život můžete žít, podle mě. Někde to jsem nevymyslel já, to někdo říkal. A vlastně, když si kladete otázky v oblasti, kterou neznáte, tak je to přece
jako je to prostě relevantní pro vás v tu chvíli, proč ne? A potom někdo přijde a řekne, jsi doktor, nebo ne, potom se můžeme bavit o strojařství a najednou tomu doktorovi řeknou, a ty vůbec nic nevíš o strojařství. Proč by ten člověk musel mít vlastně tu kvalifikaci k tomu, aby se snažil klást otázky, aby více porozuměl? To mi vlastně tady jako mrzí, že jo? Úplně přesně jste to vystihl. Já si myslím, že právě to, že nebo výrazem svobodné společnosti je to, že člověk může položit jakoukoliv otázku a měl by na ní dostat přinejmenším mírně přiléhavou odpověď. Když dneska položíte otázku politikovi, tak dostanete nepřiléhavou odpověď. Pokud ji položíte odborníkovi, tak ten vás bere něco jako někoho, kdo vás obtěžuje, protože jak s humorem říkal jeden z mých šéfů, bychom se tady měli dobře, kdyby nás neotravovali pacienti a studenti. Jo? Ale vždycky si musíme představit to, proč tady jsme a že bychom měli samozřejmě dělat i nějaký stupeň osvěty. A ten stupeň osvěty je i v tom, že když mě někdo klade otázky, tak já se pokusím nad tím zamyslet. Já musím říct, že jedna z mých nejúspěšnějších knih byla Očkování, otázky a odpovědi. A já jsem měl pořád představu o tom, že napíšu o očkování takovou jednoduchou knížku a pořád jsem nevěděl, jak to uchopit. A nakonec jsem vyslal jednu z našich zdravotních sestřiček do ulic a ona se ptala lidí, co by chtěli vědět. A to mi přinesla ty otázky a já jsem to zodpověděl. Pak jsem se spojil s jednou úžasnou redaktorkou, která mě pomohla to přeformulovat do jazyka obyčejných lidí, kteří s medicínou nemají co společného, v tomto smyslu obyčejných lidí. A musím říct, že to byla jedna z nejúspěšnějších knížek. Já si myslím, že se jich jednu chvíli vydalo možná přes 10 000. A co mě nejvíc potěšilo, že mi napsal jeden kolega z Plzně, lékař. Napsal, já si v tom tak rád čtu a mám to u sebe v knihovničce. Takže právě toto, že se nemáme vyhýbat těm otázkám, které přicházejí od lidí, jež ty otázky nesmírně trápí a pokusit se na ně naleznout nějaké odpovědi tak, aby jim rozuměli, přirovnat to k něčemu, tak to je nesmírně důležité. Je potřeba diskutovat pořád. Tak já poprosím, jestli můžu. A určitě uděláme druhý díl, když někdy budete mít cestu, nebo pojedeme i do Hradce, moc rádi. Jestli udělat výlet, to krásné královské město. Jaké chcete Česko? Jaké bych chtěl Česko, tak já jsem na Česko strašně pyšnej, protože je to krásná země s dobrýma lidma, který bych si přál, aby nestáli tolik proti sobě v tuto chvíli, protože to za to nestojí. Tohle to je jeden drobný problém, který se někdo snaží přetvořit v problém sociální a možná nějaký filozofický, ale já si představuju Česko jako lidi, kteří mě do dneška, stejně jako vás, fascinují tím, co umí, co dokážou. A jediné, co bych si k tomu přál, protože ty lidi v sobě mají tu sílu, aby hledali dál, vytvářeli nové hodnoty, ale to, co mě třeba tady chybí, jsou odvážní politici. Dneska se každý skovává za různá prohlášení, skupiny a podobně. A je to obrovská škoda, že tady není někdo, kdo by byl odvážný a řekl, my jsme Česká republika a my chceme být lídrem Evropy a ukázat, že u nás se věci dají dělat nějakým jiným způsobem. A věřím tomu, že celá řada nás lidí, kteří pracují na svém malém písečku, by k tomu určitě přispěla. Takže odvážné politiky a chtěl bych, aby lidi
se nebrali až tak vážně a aby byli přesvědčení o tom, že Česká republika je úžasný stát pro život a úžasný stát pro práci. To je krásný to lehkobytí. Za to moc děkuju. Já děkuju. Je to zase úplně jiný povídání na to, co jsem si mohl popovídat s váma, se mě nikdo nikdy nezeptal. A já to považuji stejně tak za důležitý, jako ty ostatní věci, na které se mě lidi ptají. Ptají se mě pořád jenom na covid, ptají se mě na protilátky, ale nechtějí vidět právě to zobecnění nějaký. A to jsme tady mohli probrat. A to je velice silný a za to taky děkuju, za ten pohled, protože pro mě jste mi taky odpověděl na otázky, které jsem třeba položil, ani jsem nevěděl nebo nevíme často, co za odpověď dostaneme, a to je to nejzajímavější na tom všem. Tak moc děkuju. Děkuju. Děkujeme.